11 krát vyřazení, Německo hraje čtvrtfinále po 13. bilance 2-10. Hertl teď mezi kruhy, kombinace jde přes Pastrňáka, Hertl a Lapačka. Komentátorského stanoviště úplně prázdnou branku Grubauera po té nahrávce, kdy Pastrňák se snažil. Michaelis, který je zlojblem. Krejčí a Pastrňák do prázdné branky. Vůbec neodskočila. Tahák je vlastně poslal do té odkryté brány. Grubauer se nechal vytáhnout pověl. Zpátky na Krejčího, Pastrňák. Krejčí a Červenka 2-0! Červenka, který se tam postavil jako levák, připravený na to, že přijde tenhle pás, které dokáží rychle změnit a překvapit. Teď pozor na plachtu a tohle je první obrovská šance a hned. Frolík v první formaci, také hodně vysoko budování. Teď pozor na Lukase Reichla, který najíždí. Vypadali vůbec špatně, tady okamžitě ten start a ta snaha o to dostat ten puk do backendu. U českého týmu na turnaji. Tomáš Hertl je zpátky na ledě a teď byl před brankou. Ztratil rovnováhu a byl úplně mimo. Ta rána od Pastrňáka byla stečovaná. Ale... Vystěho Plachta jde dopředu. David Krejčí se musí rychle vracet. Plachta! Němci snižují, ne! Ještě úplně první a on dostal pod tlak Plachtu, který musel nahrávat. A ten Zajdra, Plachta, pálí po nabídce od Morice Millera a do rohu, tady je ta Plachtová bomba, kterou schytal právě Jordán do té levé ruky. Znovu Mark Michaelis, před brankou dva německé dresy, dorážka. Němci jeli přečíslení 2-1 nebo v nějaké výhodě, tady je to Plachta, Nebos, Zajdr. A dává gol. Do úplně odkryté, směřoval do úplně odkryté brány pryč, ale potom nakonec Sajder a... David Krejčí může jet proti Grubauerovi, má tam ještě Pastrňák a Krejčí, Pastrňák, Grubauer, fantastický. Je světovým brankářem, vyrážička přesně ve směru, kam Pastrňák střílí. Sajder. A před brankou ve skvělé pozici teď německý hráč. Tyčce, ano. Breakdance potom pobřevně a spadl dolů. Ta neaktivní hra v pěti někde. Dostal přes Zajdra puk až za červenou čáru a teď se bude snažit trefit prázdnou branku, to se mu podařilo. Někdo ho získá, Smejkal dobře odhadl, kam půjde kotouč, riskou svůj pohyb, šel. Tímhle obloučkem míjí prázdnou německou branku, ale rozhodčí už nechali čas uplynout, proto...